Jednou z hlavních vánočních tradic je rozdávání dárků svým blízkým. Lidé ale nezapomínají ani na domácí mazlíčky. Letos máme vlastně adventní kalendáře, kde jsou nasekané proužky sušeného masa. To lidi rádi kupují už jenom proto, že to je vlastně trend. Potom dárkový balení v papíru, kde najdete něco podobného, ale je to vystavení jako, že to dáte někomu pod stromeček a napíšete tam jméno mazlíčka, kde vlastně je vždycky nějaká hračka, právě to sušený maso nebo grilovaný. Samotné pořizování domácích mazlíčků není levnou záležitostí. Nejdražší je právě ten křiklon vzadu, kakadu, ten je vlastně za 69 tisíc. Drahé je i vybavení pro zvířata. Tak pelíšky nejsou zrovna levná záležitost, ale přes ty Vánoce takový bych řekl, každý desátý pár si koupí nový pelíšek, protože pejsek, protože Vánoce. Jsme se rozhodli si pořídit psa společně a tak to nějak vyšlo, že to bude kolem Vánoc, takže si ho nadělíme jako vánoční dárek. Ten pes stojí kolem 20 tisíc korun a k tomu určitě různý pelíšky a mističky a podobné záležitosti. Tak si myslím, že se na těch 25 tisíc asi dostaneme. Zatímco někteří si nadělí mazlíčka pod stromeček, stávající majitelé pro svá zvířátka vymýšlí vánoční dárky. A určitě budu kupovat nějaký luxusnější kapsičky a nějakou kost. To má rád, ten strašně rád kouše. K Vánocu jsem koupil nějakou pešovou hračku, ale ona vždycky všechno hnedka rozkouše, takže myslím, že tak na Silvestra kupuju další. No, o Vánocích jim většinou nakupuju jenom tak pro efekt nějakou konzervu malou nebo nějakou plyšovou myš. Domácí mazlíci jsou dnes často považováni za členy rodiny. Jejich majitelé jim o Vánocích dopřávají více než obvykle a kupují například lepší krmení, pamlsky nebo hračky. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Simona Samková.